Dobrý den, dámy a pánové, vítáme vás u dalšího dílu podcastu Krnda a lúzer. Moje jméno je Petr Stuchlík a vedle sebe vítám primátorku, bývalou hlavního města Prahy, Krndu, alias Adrianu Kráčovou. Dobrý den, jsme rádi, že jste si nás opět naladili. Dnes vám představíme další městskou část a sní Prahu 14 a sní jejího starostu Jiřího Zajace. Jiří Zajace je nejen starosta... Prahy 14, to je především Černý most, Lehovec a ještě kousek něčeho. To, Ký je, to hloubětín, Ký je Hloubětín, Jahodnice. Kije, Hloubětín, Jahodnice. Jo, uči. je tam toho most, tak to nám pak řeknete. Každopádně pro mě je to především Černák, protože tam sídlí úřad. A Jiří Zajac je nejen zkušený starosta, ale je to také člen ODS. A také, pozor, je to znalec kanálové potravy pro potkany, nikoli v krysy, to si pak vysvětlíme, <laughs> uh, protože byl viceprezidentem asociace dovozců potravinových drtičů, což je velký, takový zajímavý detail, ke kterému se dostaneme až po tankovém tom nudném úvodu, který se vezme na starosti kolegyně Krnáčová. Ať už. <laughs> jo, Praha 14 je jedna z těch větších městských částí, neúplně snadných. Um, my si budeme tykat. Já jsem ještě zapomněla že my dva si budeme tykat, protože je blbé si vykat právě v podcastu, když si bez tak tykáme. Proč jsi rád starostou městské části Praha 14? Já děkuji za pozvání. Musím říct, že hned první otázka je nejtěžší, jakou jsem mohl dostat. Můžeme být dál klidně. <laughs> je pravdou, že našel bych asi hodně důvodů. Proč starostou nebýt? Nicméně kandidoval jsem a kandidoval jsem pro to, abych se starostou stal, takže pozitiva jistě se najít dají. Pravdou je, že spousta lidí si myslí, že starosta může všechno, stejně jako si to asi mysleli u tebe, když jsi byla primátorkou, že máme dnes starost takovou zeleným proutkem, přiběhne policie, řeší všechny problémy, hlavně tam ta městská. Nicméně je to o každodenní práci. Já se přiznám, že mě baví tvořit věci a že bych chtěl. A vždycky jsem chtěl, aby po mně něco zůstalo, aby se nějakým způsobem vzpomínalo na to, co jsme dokázali jako různí starostové, nebo jako primátoři, to je úplně jedno. A myslím si, že nebýt starostou znamená nedosáhnout těch věcí, aby po nás něco zbylo. Jste se přepnul do režimu. Předvolební debata. Já musím říct, že my se taky známe, ale zejména z jednou večírku a ani jeden z nás si nepamatuje, jestli si tykáme nebo vykáme. <laughs> takže jsme zůstali zatím u vykání a potykáme si až po natáčení. Uh, Fotky jsou v archivu a v trezoru. Ano, tak je tam mám. <laughs> to je zajímavé, že jsme si oba vytvářeli složky. Uh, pane Starosto, Praha 14, jak už jsem říkal, je pro mě především Černý most, uh, což není jednoduchá, jednoduchá čtvrť v tom smyslu, že. Podle mě je podceňovaná mnoha Pražáky. Myslím si, že teď se vzrostou zelení. Je to vlastně docela hezké a příjemné sídliště. Jak to vnímáte vy? A nebo možná, jestli můžete říct něco k historii, jak Černý jak vzniklo? Černý most je klasické panelákové sídliště. Zajímavý je třeba i ten název. Pojmenování sídliště vzniklo podle starého očouzeného železničního mostu který je v blízkosti a dodnes se z něj zachovalo, zachovala malá část Torza. Nicméně to sídliště samozřejmě vznikalo v době, už jako pozdní normalizace, ale pořád normalizace, jako primární ubytovna pro profese zaměstnanců ČKD, policie a dalších Málem jsem řekl složek, ale dalších profesí, dalších profesí, které prostě byly v té době žádoucí a ty byly potřeba. Takže vzniklo sídliště, tak jako třeba Jižní město na severo-východě Prahy, sídliště Černý most a poměrně masivně se začalo rozrůstat. Já, když jsem se přistěhoval na Černý most v roce 87-8 na přelomu, tak uh, vlastně existoval Černý most 1, mezi dvěma ulicemi bylo doslova dopísmené pár paneláků, o nich nebyly desítky. A postupem času vznikl Černý most 2, Černý most 3, Černý most 4. Uh, tenhle měsíc mimochodem byla zveřejněná zpráva, že hlavní město Praha začíná stavět vlastně etapu Černý most 5. Takže to sídliště zmohutnělo a zbytnělo. A jeho hlavním přínosem, ale současně i hlavní, řekl bych, nevýhodou, to, co já vidím jako největší problém, je, že se na sídliště Černý most vlastně kumulují byty hlavního města Prahy v řádu tisíců. Prostě tisíce bytů, které Praha má, má na Černém mostě a vlastně skladba obyvatelstva je tím tak moc ovlivněná, že to si myslím přináší nejen tohle, ale i tohle přináší právě ty zmiňované problémy, proč Pražané, jsem někde slyšel debatu o tom, jaký je rozdíl mezi Pražákem a Pražanem. A to dneska není částí, Dnes to to ale Pražák je hanlivý výraz pro ty, co jsou jakože z Prahy. Pražák, jedu jak Pražák, hlava nehlava, znáte to. Prostě jako Pražák můžete jet, i když jste z Brna, ale Pražan jste jenom, když žijete v Praze. Jasně, to jsou Což ty... obyvatelé Černého mostu žijí. A Pražané určitě vnímají Černý most spíše negativně než pozitivně. Nicméně myslím si, že si to, to sídliště nezaslouží, stejně jak jste říkal i na začátku. Nezaslouží, možná si můžu, pardon, jasně, jasně. Tam jenom komentovat. Pro mě je obyvatelkou Černého mostu nebo člověkem, kterého mám spojený, spojeného s Černým mostem, Simona Kionková, zakladatelka zásilkovny a dneska velká ikona oblíbenkyně nejenom podnikatelských časopisů typu Forbes, ale rozhodně žena, která za sebou v českém biznisu, startupovém i tom moderním, zanechala velkou stopu. Takže ta skladba je opravdu pestrá a evidentně z Černého mostu pocházejí i miliardáři, nejenom obyvatele bytů pro sociálně slabé. To ano, dokonce zmiňovaná paní Simona Kionková začíná se svojí pobočkou právě na Černé mostě. Opravdu? První zásilkovna byla na Černé mostě, kousíček od stanice metra Černý most. No tak vidíte, to je zajímavý průnik do dynamického Kdo začne podnikat na Černé mostě, může se stát miliardářem. Přesně tak. Skvěle. A to by bylo naprosto úžasné. Každopádně vrátím se zpátky jako k tomu sídlišti. Vy, ty máš také čtyři děti. A sídliště je synonymum toho, že tam žijí jako mladé rodiny. No a teď v současné době máme takový jako, takovou výzvu, jakým způsobem umístit všechny ty děti těch mladých rodin do škol, kterých v Praze je méně než je potřebné. Jak ten problém řešíš vy? Jak to vnímáš ty? A zda vůbec jako... Magistrát je schopen jako pomoci v distribuci jako těch žáků. Co je největší výzva pro vás, starosti teďka v současné době? Já myslím, že o školství bychom se dokázali bavit déle než hodinu a půl. tak, no já tak se to pokusím, klidně, jako zkus já se pokusím to zestručnit. Pokusím se to zestručnit a kdybych přesto byl příliš dlouhý, tak mi dejte nějaký signál. Můžeme to pak Tak nějaký signál a já uh, se pokusím to zrychlit. Uh, základní věc, jestli může magistrát nebo nemůže pomoct. Samozřejmě, že uh, městské části jsou zřizovateli základních škol. Ano. Magistrát řeší školy střední. střední. Školy, ano. My samozřejmě máme i školky, kde nicméně musím říct, že nepociťují ani já, ani kolegové starostové, tak jak se pravidelně scházíme těmi tématy, uh, takový dramatický problém jako ve školách základních a středních. Možná je to tím, že postavit školku není taková složitost, není to ani tak finančně náročné a není to ani tak náročné na prostory. Nemusí tam být speciální jídelny, tělocvičny, stačí menší pozemek. Prostě školka může být skoro kdekoliv. Musím být v kontextu toho, že třeba u nás v rozové území Hutě, kde má vzniknout v dohledné době bydlení pro zhruba. 15 000 dalších obyvatel, tak není problém vůbec sehnat čtyři školky, místa pro ně a je zafinancovat. Ale jednu školu, která má v tom území vzniknout, bude jako složité postavit, bude to složité z několika důvodů, nechci, zabíhat úplně do detailu, ale aby někdo mohl otevřít školu, tak to neznamená jenom sehnat miliardu korun zhruba a postavit školu a naplnit žáky. Je to taky samozřejmě o učitelských sborech. Učitelé nerostou doslova na stromě, takže sehnat kompletní učitelský sbor pro kompletní novou školu znamená oslobit učitelské sbory v jiných školách, což není řešení samozřejmě. Navíc je trošku problém i nejen v té škole jako takové a v tom zázemí, v tom učelském sboru, ale i v tom, že potom se úplně přerozdělí spádovost. Takže někteří žáci, kteří do té nové školy přijdou, zase odejdou z jiných škol a my dnes a denně, doslova dnes a denně, bojujeme s tím, že rodiče by chtěli své děti dát do konkrétní školy. Potom samozřejmě jsou nešťastní, když děti nechodí do té školy, kde je podle jejich mínění dobrý ředitel kde je jejich kamarád, těch dětí, i když tam nespadají spádově a, a řešíme jako hodně, hodně problémů, nebo už tam mají spolu, sourozence, ne, spolužáka, kde prostě starší dítě nastoupilo do nějaké školy, potom někde vznikla škola jiná, nebo se změnila spádovo z jakéhokoliv jiného důvodu a to dítě už druhé padá do úplně jiné školy, která je tři stanice autobusem jinde, protože ty rodiče je to samozřejmě problémy s tím rozvážením dětí do škol, a v neposlední řadě bojujeme všichni, jak základní, tak střední školství, samozřejmě dramaticky nejen s přírůstem žadatelů ze středních Čech, kteří v podstatě z těch satelitů všichni to mají blíže do školy v Praze, než do školy někde v nějakém dalším městě blízko Prahy. A samozřejmě i s přílivem dětí cizinců. Musím říct, že Praha 14 je hodně specifická třeba v tom, že my máme nejvíc cizinců a dětí cizinců ve školách ze všech Prah. Pardon, víc než Praha 13? Máme nejvíc. Já se nechci s kolegou Vodrážkou přeměřovat, <laughs> kdo má víc, ale my podle statistik máme skutečně jako nejvíc. Uh, jsou to desítky procent uh, žáků cizinců. A teď nemluvím jenom o Ukrajincích. Skutečně bylo to ještě před ukrajinskou uprchlickou krizí. Praha 14 měla vždycky nejvíc. Uh, cizinců na svém území. A zase to podle mě souvisí i s tím, že třeba ty byty Praha, které nabízí, tak mimo jiné nabízí i uprchlíkům ze všech možných států. Takže zase tam u nás samozřejmě taky jsme měli první mešitu, ale o tom bych se tady úplně. Ale to jsme, to, to jsme zaznamenali, každopádně to není tématem dnešního jo, Ale rozhovoru. souvisí to s tím školstvím, Určitě. není to úplně jednoduché pro ty učitele ani pro ty ředitele a školství samozřejmě samo o sobě je problém. U školek to tolik, nevnímám jako drama, že by se děti neměly kam dostat do školky. Ve školách už skutečně bojujeme s tím, že se musí losovat, které dítě do které školy půjde, protože se jich vždycky hlásí do těch škol víc. Než kolik je ta škola schopná pojmout. A o středním školství to není moje doména, tím, že to spadá pod hlavní město Prahu, nicméně vnímám, že i tam je obrovský převys poptávky nad nabídkou veškerých těch míst. A na začátek, jenom rychlosti, hlavní město Praha má svých problémů do se středním školstvím, takže se za mě musím říct, zřejmě snaží pomáhat i městským částem vyřešit problémy ve školách základních, ale přiznejme si miliardu na školu na každé městské části. Asi z Prahy těžko můžeme čekat. A na každé městské části by se určitě další škola uživila. Já bych možná to vstoupil, pokud ke školám, Jasně. tak to stačí takovým jenom ještě malým číselným přehledem, kolik má Praha 14 obyvatel. To je, vás. Jo, to je zajímavá otázka, je. protože já sám dostávám několik různých statistik. Všechny se pohybují mezi 43 a 47 tisíci obyvateli. A problém, je že, problém je, že pracují ty statistiky s různými vstupními daty. Někdo bere, kdo je tam přihlášen k trvalému pobytu, někdo bere, kdo tam má i nájemní smlouvy a hlásí se třeba jako děti do škol tak i když tam ty rodiče nemají trvalý pobyt, počítá se s nimi a někdo dokonce i odhaduje podle počtu bytů a jejich obsazenosti, kolik se na Praze 14 vůbec jako vejde v úzovkách lidí. A musím říct, že ty čísla se opravdu liší v řádu tisíců, nicméně pořád jsme do režimu zhruba 50 tisíc. Kolik máte základních škol? Máme šest základních škol, 10 školek. Další školku budeme stavět ještě v tomhle volebním období školu jednu otevíráme novou malotřídku, takzvanou. Už nám nezbylo nic jiného, než postavit školu o čtyřech třídách, protože ty děti není kam dát. Takže jsme letos skolaudujeme teď v červnu, aby od září mohli nastoupit žáci do nové školy. Postavili jsme jednu maličkou školu. Takže pardon, pokud to zjednoduším, tak Praha, 14, dobře, Praha bude letos otevírat malotřídku. Praha 14, ano, v září nastoupí děti do první, do, školy o čtyřech třídách jako detašované pracoviště jedné z našich současných škol a chceme ještě v tomhle volebním období začít stavět školu modulární, která má samozřejmě výhodu v tom, že se dá postupně budovat, takže my ji dokážeme na třetiny za třetinové peníze v podstatě postavit, než kdybychom soutěžili a dělali Školu rovnou velikou za miliardu, na kterou předpokládám, mychom nebyli schopni získat finance. A z rozpočtu městské části je to část číslo nepředstavitelné. Pro vaši představu městská část právě 14 má rozpočet 400 milionů korun a škola stojí miliardu. Prostě na tu nikdy neušetří městská část, nikdy. Musíme dostat peníze od hlavního města a doufat, že uh, budeme šťastnější. To znamená, že ty uh, žák, žáci na uh, žá, na žáky ze středních uh, Čech. Jak vy nedostanete kapitační platbu, předpokládám. Dříve to bylo žije. tak, že jsme dostávali i příspěvky ze středních Čech, potom se změnilo něco a už je nedostáváme. To, to znamená, že vy vlastně jako doplácíte na ty žáky jako z Českého kraju. Ano, a takzvaná spádová turistika je známý pojem. Hlavně díky Praze 6 a kolegovi Stárkovi, který se to snaží hodně zmedializovat. Ale je to tak, že prostě u jedné starší paní mají bydliště nahlášeno tři malé děti, což je takový případ pro sociální. Ano, určitě. <laughs> je. Máte vy případy pro sociálku na černém mostě vlastně často? Respektive v celém, v celém obvodě? Protože ano, lajou... Máme, máme. Máme jich hodně a mohl bych tady vyprávět, protože mimo jiné mám v gesci jako starosta, nebo předtím jsem měl místo starosta už 11 let bytovou politiku a o obyt velmi často navštěvují mojí kancelář. a Máme hodně případů pro sociálku, nicméně je to tak, že... Žadatelů obyt v Praze dneska je evidovaných, jestli se nepletu, něco přes 20 tisíc. Uvolňuje se nám 5 až 10 bytů městské části ročně z těch, co máme obsazeny. Když někdo neplatí, my je vystěhujeme, nebo když třeba zemře, případně se odstěhuje, takových je málo. A hlavní město Praha eviduje samozřejmě desítky tisíc těch žádostí. A všichni ty, ty žadatelé se vlastně potkávají na tom, že všichni říkají, my ale potřebujeme nutně bydlet v Praze, protože pracujeme tady, tak tady chceme mít děti do škol. A oni ani neříkají, že to jako bydlí, ale prostě jezdí sem za prací a logicky, když mají malé dítě, tak ho chtějí vzít sebou, nehodat někde jinde, takže pak se to různě obchází, nicméně ten zákon je takový, jaký je. A třeba i díky kolegovi Starkovi dojde k nějakému průlomovému rozhodnutí soudu, nechal bych se překvapit. Tak je, já. Když už jako jsme u toho stavění, tak Víme o tom, že, že, máte projekt ve spolupráci s Českou spořitelnou. Možná, že je to první městská část, která usiluje o nějaký, nějakou formu PPP projektu na výstavbu družstevního bydlení. Jestli si do, dobře jako pamatuju to, co jsi mi říkal, Můžeš nám k tomu něco říct? Prostě Proto je to zajímavé, začíná, začíná, začínáte vy. to bych mohl vy... mluvit strašně dlouho. No tak jasně, a, a, ale... Upravím, upravím terminologii dostupného bydlení. Už bydlení, bydlení. Ano. řešíme taky, ale, ale v jiném projektu. A teď zpátky k té první otázce. Prostě myslím si, že kdybych nebyl starosta, tak bych se mi těžko prosazovali projekty tohoto typu. A tohle, nechci, aby to znělo nějak chlubivě, i když sám myslím, že tak to tak trošku zní. Tohle a je doslova do moje dítě a někteří kolegové z opozice na zastupitelstvu opakovaně používají termín můj pomník. Tak já doufám, že to mým pomníkem nebude, ale podařilo, musel se, jako zemřít, podařilo se se Praze 14, ano jsou takové tak, haly starostů a tak dále. Dobré. A doufám, že se to nebude pojmě jmenovat. Doufám, ale chtěl jsem říct, že Praha 14 je a nebojím se ho říct první městskou částí, která vlastně má dvě perenství. První stavíme uh, desítky bytů uh, v polifunkční budově, kterou se nám podařilo po letech jednání s hlavním městem Prahou vyzískat pozemek, sejistit financování, sehnat více financování a začít stavět polifunkční budovu přímo u metra Černý most, kde budou nejen byty, ale i třeba nejmodernější pobočka uh, městské knihovny. Bude to opravdu nádhera, až se to celé podaří a bude tam restaurace, bude tam kontaktní místo úřadu, aby a lidé nemuseli mělo? jezdit jenom na ten úřad, který a, je daleko od metra. Kdy, kdy je termín dokončení? Letos bude hrubá stavba, stavíme Aha, dneska, super, super, jsme podle super. mě ve třetím, ve čtvrtém patře, ono to roste hrozně rychle ze začátku, takže letos by měla být stavba vlastně stát <coughs> a do konce příštího roku by měla být skolaudovaná a že bys tam v podstatě mohli lidi začít stěhovat. A Nevím o jiné městské části, která by z vlastních popudů, z vlastních prostředků a z vlastní iniciativy stavěla takovouhle stavbu jako investor. A stejně tak, můžu se k tomu potom vrátit, nicméně co je pro mě důležité zmínit, stejně tak i po pokusech hlavního města Prahy v minulém volebním období rozjet nějakou družstevní výstavbu, když už to zmínila. Tak nevím o nikom, kdo by zatím stavěl družstevní bydlení, a my už máme stavební povolení, ale to začínáme i současně stavět další dostupné družstevní bydlení, skutečně ve spolupráci s dvěma dalšími partnery, kde postavíme 45 bytů a několik nebytových prostor. A co je na tom zajímavé, bez korunové investice. Vlastně se nám podařilo udělat ten projekt takovým způsobem, že městská část do toho nedá ani korunu. Na základě práva stavby na svých pozemcích dokáže získat třetinu všech bytů, které tam vzniknou, a několik nebytů. Je to jako unikátní projekt, který se podaří. Věřím, že spousta kolegů, starostů a spousta městských částí dalších nás bude následovat, protože se ukázalo, že ten projekt může fungovat, je životaschopný, na rozdíl od toho, který v minulém volebním období pokoušela se Praha, hlavní město, dva roky vymyslet a nakonec se nepřihlásil jediný zájemce o tu spolupráci. To byla stavosti, paní doktorka Barvanová. Naštěstí, no, ne. to není, to nedí, <laughs> šiš, Ona nepřihlásila ano. se, tak to, je... se vůbec nikdo. to je, to je, tak, takže, no, tak, Neuvěřitelné to je klasický, prostě. problém. Ano, problem. bohužel. A pokud možná... Já, já jsem se chtěla vás zeptat, zda náhodou... To bude takzvané zajacovo bydlení. To bude zajacovo bydlení, borisáky, určitě. Jako <laughs> Nepomáhá například tvoje podnikatelská zkušenost v tom, že se lépe a Možná efektivněji domlouváš s těmi, kteří jsou na druhé straně, to znamená s tím podnikatelským sektorem, že nevidíš a priori jako nepřítele, který jako chce skorumpovat každého, a že za, všem, za každým bukem vidíš nějakou, nějakou korupci. Ano, pomáhá. Nicméně, podnikatelská zkušenost jako taková ještě není to, co se potom nejvíc projeví. Musím říct, že je to spíš nějaká životní filozofie, já se vždycky snažím. Ať přede mnou sedí žadatel o sociální byt, který prostě nemá práci, má tři děti, neví, odkud vítr fouká a jenom čeká, že mu někdo dá nějakou dávku, až po ředitele například velkého bankovního domu. Vždycky se snažím představit si, že sedím na tom druhém místě, že sedím na té židli proti sobě, jak bych asi reagoval, když bych seděl sám proti sobě. A to se mi zatím osvědčilo a mluvit s těmi lidmi jejich řečí, jak s těmi manažery, tak s těmi žadateli, tak to si myslím, že je spíš o životním přístupu, než jenom o tom podnikání. Ale ano, pravdou je, že samozřejmě tím, že jsem si tím prošel, byl jsem na mnoha jednáních už předtím i v té pozici na druhé straně, takže mi to jako samozřejmě pomáhá nehledat zlého každého, kdo může vydělat nějaké peníze. To je teď mimochodem v Praze hodně moderní. Když někdo má peníze nebo je mohl, by je mohl vydělat, tak je to třídní nepřítel. No jo, to jsem se některé zažil strany, vlastní, strany. Kruži. Ano, zažila yeah. jsem si to, jak když jsme připravovali jako ten PPP projekt, co teďka je hodně diskutována, to je vlastně z Holešovické jako nádraží. A no to je, já, musím to. říct, že Nové Holešovice, myslím, že to je skandální postup, jaký zvolila Praha a doufám, že tedy jako, že přesto všechno, že se to zrealizuje, protože považuji za dobrý projekt, stejně jako mnohé jiné PPV projekty. Když tam Augustin, tak to třeba běží hladce. Maťo Augustin už tam <laughs> určitě není, jako. <laughs> uh, dobře, pojďme, pokud, pokud si skončila okay. tuto část, tak uh, uděláme ten Rádo by vtipný, nikoli v oslí, ale krysí mustek. obávám. Krysí mustek. Krysí mustek, <laughs> pojďme od dětí a bydlení k hlodavcům, což nakonec zajat je taky horavec, takže vidíte. Uh, všechno to sebe zapadá. <laughs> Řekněte <laughs> mi, pane starosto, jaký je rozdíl mezi krysou a potkanem? To si nejdřív ujasněme. Základní rozdíl je v tom, že potkan je městské zvíře, hlodavec, který žije pod městy, v kanalizacích, krysa, že je v lese, na polích, je to prostě rozdíl. Nevím, jestli vám to pomůže, ale je to rozdíl jako mezi zajícem a králíkem. Jo, to je velmi dobrá pomoc. No, takže prostě když jsou někdo to dva stěžuje, rozdíl... že mu vyběhla krysa z kanálu, Jsou to dva rozdílné živočišné druhy, které mají prostě různé jiné návyky, nicméně společnou mají jen to, že stejně vypadají a jsou to hlodavci. Potkan se živí zbytky jídel, potkan je hlodavec a musí hlodat. To znamená zbytky jídel u popelnic, proto vybíhají tak když někde vidíte pohozená bírka zbytky svačin. A, a toho co je toho co je v kanalizacích samozřejmě toho co spláchnete do toalety třeba tak uh, potravin myslím. No a teď? Jestli tak zařazit. Myslím potravin. Když třeba vylejete polévku s kyslou do, do, do kanalizace, tak ty kousy uh, hlodavec jako samozřejmě pozře. Krisa žije na polích a má úplně jiný jídelníček. No Ale já si vzpomínám právě tady z toho nějakého večírku, kde jsme se setkali o, o a velmi zajímavou a pro mě, ne, vždycky se člověk něco dozví a toto si pamatuju na rozdíl od toho, jestli si ty kámenou vykáme, že pokud existuje drtič odpadu, takový ten, co je zakázaný podle mě v Praze, pražskou no. vodohospodářskou společností, no k tomu jsme se právě dostali v jednom bytě a toho člověka, který ho má nebudu jmenovat, tak v tom bytě byl drtič, takový ten, co je v každé americké domácnosti, některých evropských taky, že místo, abyste ty zbytky potravy vyhodili do koše, tak je projedete drtičem a oni odtečou s tou vodou. S s tou Říkám to správně, no, pane Já Doufám, prezidenta. že se tady z toho dá opravdu hodně vystřihovat, protože abych vlastně každou odpověď začínal větou, můžu mluvit opravdu hodně dlouho. Zrovna, ne, zrovna ne. o tomhle Zkus. tématu bych dokázal mluvit hodiny, Troufám si tvrdit hodiny skutečně. Možná bude stačit tak pět minut. Ale zase ve děkuji. stručnosti. Potkán, který je hlodavec a živí se tím, co což nevím, jestli pamatujete, ale zvláštně, že jedna studie říká, potkan nesežere nic, co neudrží v packách. To znamená, jako tekoucí stravou se potkan nenakrvá. Nenak. Věřím, že na to někdo určitě měl nějaký výzkum. A vlastně na tom to samozřejmě. sofistikované úzkumy, výzkumy a důležitý je, že vlastně drží, že původně vynalezla firma uh, Americe 1, která uh, se snažila zbavit potkanů. Cílem vymyslet zatím bylo zbavit se potkanů, kteří prostě obtěžovali své okolí a všichni házeli všechno do koše, respektive do popelnic. U nás samozřejmě, nejen u nás, ale v celé Evropě je problém, že skládky jsou přetížené, Uh, spalovny nestíhají, ty jsou přetížené a nikdo neví, jak Hlavně s tím organickým, blbě hoří, ne? nikdo neví, jak s tím organickým odpadem naložit. A ta mrkev je ještě jako docela dobrá, když vyschne. Uh, problém vznikne ve chvíli, kdy jste říkal, že jsou zakázané drtiče. Jo? Nejsou zakázané drtiče, je zakázáno splachovat do odpadů. Potravinové zbytky. To je jako velký rozdíl, protože uh, pamatuju si z doby, kdy jsem dělal toho viceprezidenta asociace potravinových drtičů, dovozců, tak uh, si pamatuju zase jeden výzkum, na který my jsme odkazovali, že vlastně když máte nějaký takovýhle přístroj, který dokáže rozdrtit ty zbytky, tak z něj vychází špinavá voda. Tudíž už to nejsou ty potravinové zbytky. Je to jenom špinavá voda, která teče, typicky jsou lehké, neusazují se, plynou tím odpadním potrubím, když to když spláchnete právě, jak jsem zmiňoval, cokoliv do toalety, zbytky polévky, knedlíků, to je jedno, masa, omáčky, prostě co jiné, asi nevylejete omáčku do koše si odpadkového, někdo možná. A tak tu omáčku ten potkavíc nemůže přece. Ne, ale v té omáčce patři. jsou něco jsou kusy masa, kusy kolínek, knedlíku a tak dále. To znamená, to co, to, co, to co, do toho záchodu spláchnete, to byste neměl dělat. To je skutečně jako pod pokutou ohrožení kanalizačního systému kvůli přečerpáváním a dalším. Jako Takže je víc datičů do domácností. Je to taková skrytá reklama, trošku musím říct, ale, ale víc drtičů, méně potkanů. To by byl dobrý slogan, myslím si. Já myslím, že někdo můžete vyhrát příští volby na Magoš. V některých, v některých místech. A myslíš, že uh, ty potkany, co žijí pod zemí, že? Zajímavé třeba Aha. jsou studie i studie z Evropy, která je, jsou zveřejněné studie, kdy někdo dokonce vypočítal, o kolik méně musí jezdit popeláři do míst, kde byly nařízeny drtiče nebo. Likvidace organického odpadu jiným způsobem než vyhazováním do popelnic. A skutečně to spočítali i na emise. A jsou to jako zajímavá čísla. Nicméně nečekám, že lidé v celé Evropě hromadně začnou najednou používat dřektiče odpadu, protože to má samozřejmě svá specifika. Jsou podkladní problém? No, pro Prahu 14. Nebo pro Prahu možná jako celek. Můžeme si klidně říct, protože čteme v různých médiích, jak je to děs, že každý Pražan má svých pět potkanů, tuším. Pět až deset. Dokudce. Pět až deset. Já jo. jsem četl, že pět ještě OK a deset už jo, bude problém. Pět až deset milionů potkanů žije pod Prahou, což si myslím, že je normál, nebo s tím se prostě počítá, že na každého obyvatele takového velkého města je až pět, pět až deset potkanů. Problém je, že oni se ale kumulují na konkrétních místech. Že to není, že v celé Praze, že je na Praze dvě na vinohradách stejně potkanů jako na Opatově, na Chodově kde nebo na Černé víc. Mostě. Nejvíc jich je tam, kde mají přístup k potravě. A to je přesně to, co jsem říkal. Tam, kde žijí obyvatelé, kteří prostě vyhazují zbytky jídla do popelnic nebo k popelnicím, Já jsem byl svědkem na vlastní oči toho, jak denatizační firma pokládá nástrahy a jed a potravu na potkany před noru, tak jak se to správně dělá. A 50 metrů od nich na balkoně dva kouřící nájemníci se bavili tím, že házeli kousky salámu pod kanům do křoví a bavili se tím, jak vybíhají a žerou ty kousky kousky sám, jak je chytaj a lověj, doslova ten potkan samozřejmě nebude jíst, ten sušený čaj, to mimochodem vypadá jako granulový čaj, když se podíváte na tu otravu, a když jim někdo bude, jako když v budou ty lidi krmit, a je to hlavně, myslím si, hodně i o tom, jak se chovají lidé k tomu svému okolí, jo? jak se často staví k popelnicím, k vyhazování a ten odpad z domácnosti, protože nechcete, aby vám to tam zapáchalo, jenom odnesete ven a oni to páchne v těch popelnicích. A no? No, je to upozišení. dobře, když ho potkají se žerou, že to pak nesmrdí? Ono to smrdí pořád. A těch potkanů je tam čím dál víc, protože když ten potkan neumře potom, co něco sní, tak to dá vidět těm ostatním a pak čeká, že tam toho bude pořád ten přísun. Takže jako, myslím, nejvíc... že už stačí podkanologie. Popadní, že se chtěl, jako... povzadí, <laughs> zvědět, <já si> chtěl <laughs> dozvědět, ano, končí Kde je nejvíc potkanů v Praze? Řekněte, takový prostě Já asi bych jako globálně řekl, že jsou to sídliště. Nebudu říkat, které ze sídlišť to je, jestli je třináctkové, jedenáctkové nebo čtrnáctkové ale jsou to místa s velkou koncentrací obyvatel, s malým množstvím popelnic a s koncentrací obyvatel, kteří prostě vyhazují odpad a, a potraviny. Pomáhá blízkost vody? Nebo ne? Zkoumal jsem to hodně, ale nikde jsem nenašel nic, co by to dokazovalo. Spekulace jsem zaznamenal, ale že by jako zrovna blízko Vltavy žilo víc potkanů, než, než dále Vltavy, to ne. hmm, ty vytlačí taky je pro všechny z akademické sféry, a kteří si chtějí žádat o grant, zde máte jedno z témat porovnat třeba sídliště Bráník se sídlištěm Červený vrch. Co určitě to, to bude. Grantová komise to posoudí. To 100% určitě. Tak, ano, já už jsem skončil, zvolavci. se připomínám, k... <laughs> a můžeme odbočovat úplně mimo téma. já no, no, jsem mě... četl nějakou s vážně míněnou studii, že za, a teď bych ne, někomu nekřivděl, myslím, že desítky milionů dolarů někdo věnoval na výzkum toho, že si člověk nedokáže umít nohy tak, aniž by si přitom umyl ruce to skutečně někdo zkoumal, jako že měli tisíc respondentů a řekli, umyj si ruce tak, aby ti nohy tak, aby ti zůstaly ruce čistý a nikomu se to nepovedlo. to je zajímavé, vážně výzkum, opravdu té studie byl, že, výzkum a že, že vy jste si nohy museli ale neslibujeme, neslibujeme, že se ne, mu budeme dál teda, věnovat. To teda lidé z <laughs> <ve> horních <laughs> končetin, ale to je to. Pojďme dál. Dobře, <laughs> dobře. Nebyli já jsem, já, já, ve vzorku. Hmm. Já, mě by, zajímalo, jako teď jako Takový obloukem od těch potkanů zase zpátky k tomu ano, starostování. starostování. Mě by zajímalo, co tě nejvíc nebaví na tom starostování. A naopak, co tě baví? Uh, co mě já, baví já vím, to jsou... co mě nebavilo. Co, co mě nebavilo jako starostky, jako teda primátorky, ale co tebe konkrétně. Že já začnu jako tím, bys... co nebaví. No, a potom uh, jako řekni, co tě baví. Je toho více a je to jako ožehavější. Zmiňoval jsem to už i tady dneska, je to uh, takové očekávání lidí, že starosta všechno může a všechno zařídí. Já dostávám denně spousty e-mailů, starosto, máš kruce městskou policii, tak je tam pošli. A jen vysvětluju, policie je hlavního města Prahy, ne Prahy 14, ani Prahy 15, ani Prahy 13, nemáme každý svojí. Uh, má nějaké úkoly v globálu a prostě nemůžou houknout tam, kde já houknu, jako běhat, honem jet. Všichni říkají, popravte ten chodník. A já jim vysvětluju, to není náš chodník. To je chodník ve zprávě TSK nebo nějaké jiné společnosti a my nemůžeme za naše peníze opravit ten chodník. A další píšou, tak když nemůžete opravit ten chodník, tak aspoň ty trávníky nějak vyřešte. Posekejte to, vy, vyklučte to křoví, aby tam nemohly být ty potkání. Já jim všem říkám, já bych strašně rád, ale ty tisíce kilometrů čtverečních za těch pár milionů korun, které máme, nejsme schopni v podstatě jako zaříjí, tak, jak bychom chtěli. Jo. Desítky, milionů korun korun dáváme, desítky, milionů korun dáváme, desítky milionů korun dáváme už do udržby zeleně, chodníků a silnic. A bohužel to není vidět. Já bych rád, aby si lidi uvědomili zase statisticky doložitelné. Trvanlivost úklidu, aspoň u nás na Černém mostě to tak je, je ani ne 8 hodin. Na ráno někdo volá, tady je hrozný nepořádek, dělejte s tím něco. My tam v poledne pošleme úklidovou službu, máme fotky, že bylo uklizeno a večer v 7, v 8 hodin už volají lidi, vy jste to prostě neuklidili, vy jste se na to prostě vykašlali. Tady je úplně stejný nepořádek, jako tady byl ráno. A týká se to jak okolí popelnic, tak různých chodníků, stanic metra třeba a jejich okolí. Udržitelnost úklidu je na Praze 14 a myslím, že i jinde v Praze to nebude jiné. 8 až 10 hodin, že si lidé prostě ani nevšimnou, že jsme uklidili a kdybychom neměli ty fotky, tak nám to skoro nevěří. Takže co mě nejvíc nebaví, je to neustále opakování, že starosta a nejen starostá, celá ta rada. Uh, kdyby se rozkrájel, tak prostě některé věci nemůže udělat. Nemůže z finančních prostředků městské části uh, platit udržbu chodníků, které patří různým SVJčkům, Praze nebo soukromým vlastníkům a firmám. To zkrátka nejde, to ty lidi jako moc nechtějí pochopit. Druhá věc je, a to je takový moje soukromý, taková moje soukromá bolístka, byť to někdy nevypadá, tak uh, já, jsem, já jsem velký introvert a rád zůstávám skromný. Takže přiznám, že úplně nejsem ten typ poklepávačů na, na základní kameny, stříhání pásek a, a vítače a, a tak dále. Což někteří starostové prostě, jak kdyby se k tomu narodili. A myslím to skutečně jako v pozitivně. Jako někdo umí tyhle ty projevy, někdo umí tyhle ty poklepání, tyhle ty vítání a loučení úplně skvěle pro mě je to nějaká součást té funkce. Neodával jsem a nikdy odávat nebudu, jsem se zařekl. Nicméně vítám občánky, samozřejmě chodím na různé v, v rozloučení, na, různé, na různé promluvy, když jsou vždycky někde, se vyvěšou ty věnce a poděkování. Ale není to to, co mě na tom starostování baví, spíše naopak právě. No a co tě baví? To jsem nejvíc. taky zmínil, nejvíc mě baví ta možnost vlastně dosáhnout nějakých výsledků, které jsou vidět. Temu se to špatně popisuje, ale je to prostě o tom, že já jsem striktní zastánce parlamentní, respektive zastupitelské demokracie. Ví se, to o mě, ne, ví se to o mě, nejsem úplně propagátor populizátor a příznivec různých participativních projektů ve stylu, každý do toho mluví, ale může za to jenom jeden. A já si myslím, že všichni ti politici na všech úrovních, od malého starosty, malé obce až po, až po poslance, by měli nějakým způsobem fungovat tak, tak, aby je ti ostatní voliči znovu zvolili. A když je fungují špatně, tak by je neměli zvolit. Ale zvolit někoho a říkat mu, jak to má dělat, aby vyhověl všem jsme se třeba vůbec nedostali, nebo nevím, jestli se dostaneme jo, k problémům těch městských částí, jako je parkování, kdy stojí proti sobě dvě znepřátelné skupiny. Jedna říká, určitě zaveďte modré zóny, a je to všelek a druhá říká, přeci nebudeme platit za místo, které tam stejně nebude. A, a jsou věci, které ty lidi myslí, že by oni vyřešili lépe ale nikdo z nich nechce kandidovat. Z těch lidí, kteří mi píšou, já jim většinou píšu, pojďte, kandidujte a třeba tady budeme příště spolu se v koalici a všichni říkají, od toho jste tam vy, ale já vám řeknu, jak to máte dělat. Takže myslím si, že ta možnost ukázat, že to funguje, jde a říct si o ten mandát znova, je to, co mě u toho drží a co mě samozřejmě láká. Já jsem kandidoval s tím, že bych chtěl, protože to tady zaznělo, čtyři děti, aby se mým dětem, a nejen mým, ale všem dětem na Praze 14 žilo lépe. A dělám pro to maximum. Myslím si, jako starosta, samozřejmě můžu trošku víc udělat než jako řadový zastupitel. Tak se budu snažit a občané posoudí. Máme téměř 40 minut. Já se tady k parkování bychom se asi. Ne, to nedostali. asi ne, protože mě se... Ale... já si možná ještě. Tak, jo, tak pak ještě já bych otázku Ne, parkování nebudeme řešit, protože to bychom si mohli sednout s deseti starosty a já bydlím na Praze 6 a vím velice dobře, že že co to znamená hledat parkoviště večer, když člověk přijde a musí si ho zaplatit a tak dále. Ale to nechme tak. Mě zajímá jenom jedna ne, věc. Ne, Já vím, že, vím, že vím, známe se, jsme, přiznala jsem to na začátku, známe se lépe možná, a s, dovolím si tvrdit, že jsme přátelé. Vím, že jsi se letos nechal pokřtít. A, ano? a ano? zajímalo by mě, že zda teda ta tvoje vztah k víře se nějakým způsobem odráží v tom, co si říkal, v lepším pochopení toho člověka, který sedí naproti tobě? A jiným přístupem, jako například možná jiný, jako jakým způsobem to vnímáš prostě, pomáhá ti to k tomu? Nebo? Takhle, víra mi určitě pomáhá. Já nejsem úplně klasický katolík od dětství, vychovávaný, chodící, praktikující každou neděli v kostele. Prošel jsem si spoustou etap a ve výsledku jsem zjistil, že nic lepšího jsem za 40 let nenašel, když to takhle řeknu. Za 45 let jsem prostě nenašel nic, co by mě nakonec přišlo lepší než, než tenhle směr, když to tak řeknu. Jo. Nejsem úplně ideální příklad, jak jsem říkal, protože jsem si prožil spoustu, spoustu etap ve svém životě různých skupin. Nebudu tomu říkat úplně jako konkrétně, ale ta víra mě přivedla k tomu, že je dobrý nelhat a nekrást. Tak mě to teda jako nejvíc oslovilo, věřím tomu, že v kostele nepotkám člověka, který by chtěl ublížit mojí dceři, na rozdíl od nějakých jiných uskupení a setkání různých aktivistů a průchodů a průvodů a tak dále. Dneska v době extremismu, ať už levicového nebo pravicového nebo zeleného nebo jakéhokoliv jiného, si myslím, že to je taková, to bych nedělal reklamu o konkurenční straně, že jo? ale Klidná síla. Jedna strana se jako ke katolikům a křesťanství hlásí nejvíc. Ale ale jako původní slogan jednoho z bývalých předsedů téhle nejmenované strany, uh, jako klidná síla mně přijde úplně ideální, který popisuje ten můj vztah, jak jsem si k tomu prošel. Mimo jiné, ne, já jsem nelhal ani předtím, ale od té doby, co jsem pokřtěný, tak jako si dávám ještě větší pozor, abych nelhal. Že, nemůžu, že nekradu a nekradl jsem, to asi nemusím tady říkat, ani, pře, ani jako nekatolík. Myslím si, že nemůžeme mít lepší závěr, než takovou katolickou konfesi, bez jakékoliv zpochyběvání novokatolíka. Možná to má něco společného s celkovým směřováním ODS, která se tak pomalu stává asi nejdůležitější součástí KDU ČSL pod hlavičkou spolu. A jedním z takových neplánovaných příkladů je i pan starosta Jiří Zajac, starosta městské části Prahy 14. <laughs> čerstvě čerství, eh, už formalizovaný, čerstvě pokřtěný katolík. Eh, eh, to byla zajímavá kontemplativní tečka. No byla zajímavá, tak mě to jako zajímá. Aha, tak to nemohla být ještě, tečka, ještě ještě já, ne, to já, se, ale... já se Já se chci ještě zeptat jednu věc, jak je možné, že... v podstatě no jak židovka, se díváš, jo, takže se do nějakého. Se, jak se díváš na... Právě Opinu. na vyjádření tvého kolegy starosty Řepory na adresu lidí, kteří jsou nemocní a jak je možné, že v podstatě ty vaše straně ještě setrvává ten člověk. jako Já, Já se tomu nerozumím. Na jako... vyjádření zase toho nejmenovaného kolegy radši nedívám. Snažím se je nevnímat a neposlouchat. Bohužel mě spousta přátel volá, píše, přeposílá některá vyjádření. Já se nechci omezit na to jedno, který kolega zmínil, to poslední, protože k tomu už zaznělo milion vyjádření, komu všemu to vadí, komu všemu to nevadí. V obecné rovině můžu říct, že nejsem rád, že jsme my dva v jedné straně. A dá se to popsat tak, že teď zrovna se to hodí. Jo. Určitě i mezi katolíky je spousta lidí, se kterým bych si nejradši ani ruku nepodal ale drtivá většina, drtivá, prostě 95 až 9%, abych nebyl úplně konkrétní, si myslím, že jsou slušní lidi. A platí to i o té straně. Prostě všechny strany, které kdysi byly na vzestupu, nebo jsou dneska na vzestupu, lákají lidi, kteří chtějí pozornost, kteří chtějí prostě něčeho dosáhnout a někteří tam vydrží déle, někteří kratší dobu. Kolega Novotný tam vydržel na můj vkus až zbytečně dlouho. Není žádným tajemstvím, že my nejsme žádní přátelé a asi nikdy nebudeme. A vyměnili jsme si pár i mediálních výměn názorů, kdy kdo je čí nepřítel, a kdo koho nejvíc nemá rád. A nejsem za to rád, líbí se mi obrázek, který ke mně dobutoval z nějakého média, kolik žlutých karet už například od pana předsedy má tenhle ten bývalý starosta, že už to je fakt naposled. A mrzí mě to, ale nejsem schopen s tím zatím nic udělat. Možná, když jednou budu předseda ODS, tak kolega řekne, až mi řekne předseda, tak odejdu, tak já řeknu, aby odešel. A chceš být předsedou ODS? To ne. to jsem dlouho čelil. Ne, ne. republikové ODS, ne. To je Pražská. Já. To tady ale se nemůžou říkat takovéhle věci. Tak není tajemstvím, že jsem jednou měl v plánu kandidovat na předsedu Pražského DS z pozice prvního místo předsedy a můžu říct, že to je post, který si myslím, že by stejně jako třeba to starostování, abych zase udělal ten oslý mustek, který si myslím, že by mi dal příležitost nějakým způsobem pozitivně ovlivňovat tu stranu. Ale nemusí to být za rok ani za tři. Já nikam nespěchám. Už to můžu vypojit, to bude uzavřít ještě bych se zeptala jednu otázku. Tak ještě do konce volebního období. do konce volebního období? Máme ještě v podstatě 1,5 roku? Skoro dva. Skoro dva. roky. Co, bys, těl, dva co bys chtěl? dosáhnout já ještě do toho konce? Já jsem mluvil, podle mě to bude, bude září 2026, takže máme ještě. Já, září no, máme dva no, určitě, no, ne, dva roky. Ale, ale, pardon, dva roky, takže co bys chtěl jako za ty dva roky ještě dosáhnout tým tvé městské části? které velíš. Já když dotáhnu ty projekty, které jsme rozjeli, tak si myslím, že bych mohl být spokojen a věřím, že je dotáhnu. A jsou to opravdu jako projekty, které si to zaslouží tu pozornost, když to tak řeknu. Prostě nemůže člověk dělat 20 projektů naraz. Dva si myslím si, že je hodně. Ještě mám jednu takovou nesplněnou, takový nesplněný slib, možná nesplněný sen. My už se několik let snažíme u nás na Praze 14 udělat biotopové koupaliště. Prostě máme, máme i stavební povolení už. Já v podstatě, kdybych sehnal peníze, zítra můžu stavět. Nebo prostě my můžeme stavět. <laughs> a, <laughs> a, <laughs> a musím říct, že teď bych asi nedokázal ani s kolegy, protože máme jako dobrý tým, musím pochválit kolegy z Prahy 14, a nedokázali bychom asi udělat tři velké projekty. Ale až aspoň jeden z těch dvou velkých skončí, tak si myslím, že výzvou pro mě je, Pokusit se ještě v tomhle volebním období rozjet tu třetí věc, kterou jsem sliboval, kromě polifunkční budovy a družstvéměho bydlení, a to je to koupaliště prostě pro obyvatele i přilehlých městských částí. Třeba to musí být taky. hodně velké, ne? Nemusí. Nemusí? Nemusí. Máme na to místo, máme stavební povolení, jak jsem říkal. Je to jako v podstatě na spadnutí Jenže za tu dobu, kdy jsme to připravovali, tak se takřka zdvojnásobily ceny. Takže... A pardon, ve koupiliště, že tam jsou tak jako rákosí a tak trčí z vody. a to je tak, přesně tak... něco pro potkany. Já mám pocit, že cít... <laughs> tady právě, vrací to naše ne, klasické to právě téma ne, to právě ne, zpátky to, co by měli hodně. hodat. To, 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 to se budou to z těch nebudu. křoví, kde, ne, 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 které jste ještě možná... nevyklučili, tak se budou schovávat ještě v koupališti. tam si noru neudělají a pod vodou taky žít nebudou. Buďte úplně v klidu. Ty čistící zóny jsou skutečně jako a nebudu tam je to, mluvit to takzvaná... zbytky z té polívky? Co tam někdo vylije? rostlinná čistička má to samozřejmě své plusy, mínusy. Je to takový můj sen, dotáhnout biotokové hmm? koupaliště. Je to tvoje. Původně jsem chtěl vypointovat uh, s katolickými hodnotami, teď končíme s biotopovým koupalištěm. I taková je Praha 14, i takový je Jiří Zajac, starosta Prahy 14, člen ODS a budoucí kandidát čerstvě pokřtěn, tedy ideální budoucí kandidát na šéfa Pražské ODS. Děkujeme. Pozdravuji kolegu Děkujeme. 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 že jste přišel. Díky. Děkujeme. Já děkuji za pozvání.